novou aplikací získáte kupony, které jinde nenajdete. Pojďme se na ně podívat. Přejděte na stránky www.penny.cz. V dolní části najdete odkaz na aplikaci Penny. Klikněte na něj. Po nainstalování si aplikaci otevřete. Klikněte na ikonku karty v pravém horním rohu. Nyní klikněte na tlačítko Přihlásit se. Vyplňte údaje k vašemu účtu a přihlaste se. Založit si ho můžete na www.penny.cz. Nyní jste přihlášeni. Můžeme přejít na kupóny. Zde najdete své kupóny. V obchodě si vyberte produkt, na který chcete uplatnit kupon. Na pokladně naskenujte svoji Penny kartu. A pro uplatnění kuponu načtěte příslušný čárový kód. Těšíme se na vás. Penny.